Nic. No zdar. Raní trpání uší, jo, říkáš. Zdaj říkáš, že se ti líbí raní trpání uší, jo. Tak to musíme natočit tady pro Johanku. Ta určitě taky má ráda. Raní trpání uší, co? Není to fajn, když takhle po ránu, když ti uklíděj doma, tamhle právě se uklízí ve stáji, víš? A potom ti dají najíst dobrý věci, ne? A pak ti podrbou na uchu, co? Nedá, když jsme my dva, to se drbáme za uchem a pozdravujeme Johanku, čau, čau. Ale grou. Ahoj.